Takže já zdravím všechny, budem reagovat na jednu youtuberku, která za 17 dní, myslím, že to je 17 dní, má 222 odběratelů. Jo. Nechápu jak, jo. Já točím na YouTube už skoro 3 roky a mám 54 odběratelů. Ovšem předem říkám, nechci tímto nějak urazit nebo tak, stejně se na to nepodívá. Jo, na nějaký odsápka, který má tamhle 50 odběratelů. Já si myslím, že se můžem hnedka podívat na nějaký její první video. Dva týdny, před dvouma týdny vydala její první video. A má to 500 shlédnutí. Jak uspět na TikToku. Tak na to se jdu podívat, asi začnu taky s TikTokem. Takže já jsem na svém kanále, tohle je moje první video a vlastně video je o tom, jak uspět na TikToku, takže můžeme jít na to. To mě zajímá. Strašně moc lidí se mě ptalo, jak jsem dosáhla 6000. 6000? Kámo. Jak 6000? Ty vole. Chci taky. Followerů na TikToku. A já jsem vám vlastně chtěla všem poradit, co buď chcou začít natáčet, anebo natáčet, ale prostě jim to nějak nevychází. Kdo to chcou? Tak bych vám chtěla poradit, jak na tom TikToku být úspěšný. První věc, to je ten nejdůležitější věc, podle mě, je být prostě sám sebou. Jo, prostě budete okay, tím, který často vidíte. To si někam zapíšu. Ale nebudete o tom třeba nic vědět, nebo prostě budete to točit jenom proto, že vidíte, že to má hodně views, tak ty lidi to bavit nebude. Za uši, přesně tak. To vidí všude a za druhý, vy jste to jenom převzali a prostě vás to třeba ani nebaví. Ten druhý part, že prostě by vás to mělo hlavně bavit, jo? Prostě podle mě na tom ani nejsou tak důležitý ty čísla. Ale třeba chápu, když prostě máte fakt třeba dobrý videa, který se prostě do té for you page neprorazí. Podle mě nepoužívejte furt ty hashtagy for you page. Nepoužívám, nebo dostane, jo? Většinou se dostane do foru spíš ty videa, který mají nějaký popisek anglicky. Nebo je to video v angličtině, jo? Protože prostě ten anglický content tam má samozřejmě větší sílu. Tak jo, začnu točit videa s tím v angličtině, co ty na to Čech myslíte? OK, tak jo. Příští stream bude v angličtině. ...než české. Potom tu máme osvětlení. Jo, asi nikomu by se nevěděl vaše videa, kdyby vypadal nějak takhle. Potom byste měli mít a jakoby dobré fotě, protože mám na té kvalitě fakt na těch lidí hodně záleží. Když točíte už třeba večer a máte zapít tohle světlo, tak ty videa fakt jako nejsou hezký, jo. Takže já se s váma loučím a doufám, že budete nějaký jako ohleduplný k tomu, že to fakt první video ještě s tím měla zkušenosti. A jako 105 lajků. Ty vole, to já nemám tolik ani dohromady lajků, ty vole. Jako upřímně, nevím, asi je to v pohodě. Zkusím uspět taky na TikToku. I když ne, TikTok je sračka. Jako, na první video to není špatný. Akorát má vyplý komentáře. Což je možná škoda. Jo. Ale jinak je to asi dobré. Bude se snažit to zlepšovat. Sice tam je podle mě víc střihů, než mám já na svých videích. A to točím daleko delší. Ale to nevadí. Tak. Tomu další odběr tam má. Jaký to tak rychle roste? Nechápu. Jo, jakože se podíváme do informací, tak má 2.11. A dneska je 19. Což fakt nechápu, jo. Kolik, a ona jako nemá špatný čísla na ty videa, na to, že je tady 17 dní, ho má založený ten účet. Tak ty vole.
Já nemám na žádném videu ty vole 250 shlédnutí, kámo. Asi pár normální příběhů chci vidět, vole. Ahoj, vítám se u dnešního videa a dnešní video bude čtu vaše paranormální příběhy nebo příběhy, které si prostě nedokážete vysvětlit. Přišlo mi jich fakt strašně moc a jsou fakt jako dlouhý, takže se můžu okay. Na to. Kdybych se přeřekla, tak to nějakým způsobem neřešte. Takže nějaký ten paranormální příběh. Už asi rok zpátky u nás byla kamarádka a byli jsme na patře sami. Rodiče mají ložnici o patro výš. Najednou slyšíme odemykání vchodních dveří. Já jsem se hrozně lekla a kamarádka říkala, že to nic není. Ale pak se otevřely dveře k nám na patro. Nejlepší bylo, že můj bratr, který má pokoj vedle mě, nebyl doma. Takže naše první myšlenka byla, že je to on. Ale on to nebyl. Další nápad byl mé mamky přítel, protože chodí večer kouřit. Ale on měl noční směnu, takže on taky. Najednou jsem slyšela jen ticho a kroky. Bylo to divný. Po chvíli byl klid, ale bylo to vážně divný. Budu ráda, když si to přečteš, máš super tvorbu. Děkuji hrozně moc. Pak, kdyby se mi stalo, tak jako se asi... To je děsivý, jo. Jako já si to nedokážu představit, to je jakož prostě... Vidíš, dokážu, já jsem doma skoro furt sám, jo. A to je asi, to je jedno. Hodně toho odstěhuju. Já se teďka pumpuju, jakože tady nikoho pokoji. Jdeme na druhý příběh. Ahoj, píšu ten paranormální příběh do videa. Takže jednou jsem byla venku se sestřenicama a hráli jsme nějakou hru. Koukala jsem se na tu jednu sestřenici a viděla jsem za ní nějakýho chlapa, který neměl vlasy, měl na sobě takové ty šaty, jak měli pacienti v nemocnici a na puse takový ten dýchací přístroj. Mrkla jsem a už tam nebyl. Řekla jsem to těm sestřenicím a dělali jsme, jakože se to nestalo. Ale potom ho ta sestřenice, kterou jsem ho viděla, tak ona ho viděla za mnou. A potom ho za mnou viděla ještě jedna sestřenice. Dnes si to nedokážu vysvětlit. Doufám, že to použiješ do videa. To je hnusný. Tady ten příběh mě jako dost dostal. Plešoun s respirátorem. Takže jdeme na další příběh. Jednou jsem přespávala u kamarádky a byli jsme tam sami, u ní doma. No a najednou někdo zazvonil, což by nebylo tak divný, ale když jsme se koukli z okna, nikdo tam nebyl. Tak jsme si řekli, jo dobrý, někdo si jen dělal srandu. Ale pak jsme slyšeli kroky na schodech, tak jsme tam šli se podívat a stála tam nějaká černá postava, která po chodce z ničeho nic zmizela. Pane Bože. Černoch. To je tak hnusný. Ještě dnes na YouTube, přesně tak. Já bych normálně běžela někam pryč, třeba k sousedům. K sousedům. Nedávno jsem byla u kamošky, chtěla jsem se vysprchovat a ona byla v pokoji a fanovala si vlasy. Já jsem se zamkla a ty dveře se dají zamknout i z druhé strany. Jde to těžce, ale jde to no. Když jsem chtěla odejít, tak jsem odemkla a chtěla jsem otevřít a nešlo to vůbec. Myslela jsem... Já jsem se na lyžáku zamkl v koupelně. Taky to nešlo otevřít. Bylo to dlouhý 2 minuty tam. Že se ze mě dělá srandu a pak se najednou odemkli a já vyšla ven. Byla pořád v pokoji s fénem. A když jsem jí to řekla, tak se divila, protože tam nikdo jiný nebyl a nechápu to doteď. Tak to je taky hnusný, no. Jdeme na další příběh. Takže píšu ten paranormální příběh. Byla jsem u mé nejlepší kamarádky na návštěvě. Ona tam měla svého malého synovce. A tak jsme se rozhodli, že s ním půjdeme ven. A tak jsme šli na hřiště, které bylo kousek u lesa. A napadlo nás, že bychom ho mohli zeptat na něco paranormálního. Přece jen děti tohle vnímají. Její synovec nám řekl, že jsou mu 4 roky, takže už pomalu něco říká. Že v tom lese je duch. My jsme nechápali a tak jsme se ho začali vyptávat. Řekl nám, že má černou barvu a že je zlý. Že už jsme se začali... Proč je v tom videu všechno černý? Jako nevím, jestli jsou lidi rasisti, ale OK. Černoch v lese. Když jsme tomu jejímu synovci řekli, ať nám ho ukáže. On šel do lesa, ukázal na prázdné místo a že tam stojí. To už nám nepřišlo normální a tak jsme tam odešli. Jenže tím příběh nekončí. Procházeli jsme se po ulici a on ukázal na cizí dům a řekl, že tam je holčička a řekl, nějaké nesmyslné jméno, už si ho nepamatuju. A že tam stojí a že je to jeho kamarádka.
to už nám nepřišlo už vůbec v pohodě, protože tam nikdo nestál. Chtěli jsme odejít, ale on zapíral a nechtěl, dokonce si sedl na chodník. A kde jako měl kdo stát? Však ukazoval na dům, ne? Chápu. A protestoval, že neodejde. Nakonec jsme zjistili, že tam opravdu bydlí jeho reálná kamarádka, takže to bylo v pohodě, ale toho ducha jsme si nevysvětlili. Jako s tím duchem v lese, fuj, letíme na další příběh. Takže já se zajímám o witchcraft, myslím, jestli to není ono, promiň. A jednou jsme si ze srandy s kamarádkou chtěli něco vyvolat pomocí nějaký desky, jo, prostě je tady název, ale já to nemám přečíst, takže promiň. Nic se nestalo, tak jsme šli spát, ale večer se nám ta deska zlomila na dvě půlky a to byla položena na stole. Tak jsem to tam očistila, ale kamarádka měla modřinu na zádech, ale ta modřina byla ve tvaru dětské ruky. Od té doby jsem tu desku už nikdy neskusila. No tak to je krutký. Nějaký kido jí pláslo přes záda. Hej. Fuj. Jako kdyby jsem to stala, tak se reálně poseru. Jdeme na další příběh. Nevím, jestli se to počítá, ale jednou jsem byla večer sama doma a uslyšela jsem ránu. Tak jsem prohlédla byt a nikde nic. Tak jsem šla do koupelny a na zemi ležel fén na vlasy, ale vyšáč některým visel pořád, kde má. A je nemožný, aby jen tak spadl. Ten vyšák je celkem hluboký na to, aby sám spadl. No a ještě k tomu, si vždy zapínám televizi, když jsem sama doma, no. A když jsem tam vlezla z té koupelny, tak byla vypnutá. A tak poslední dobou praskají žárovky, když je rozsvítím. Bubák tam někde se schovává. Ouch. Mě tady jako v pokoji taky jako padají věci, jo. Ale většinou z vysvětlných míst, protože já jsem prostě pako a blbě postavím, jo. A jako rád... Mně furt se stolu padá propiska. To je jako jediná věc, co mě tady padá. A jsem tam FPS, ale to je jedno. Ale někdo by se vrátila, ta televize byla vypnutá. Tak normálně já ranuju pryč. Jdeme na další příběh. Babička s dědou bydlí v rodinném domě, který nese dlouhou historii. Když moje maminka ještě nebyla na světě, tak se v domě oběsil její dědeček. Oběsil se v šatně, která měla dveře na chodbě hned vedle ložnice, kde jeden den spala moje mamka s taťkou. Taťka v noci potřeboval na záchod, tak musel jít chodbou, která vedla k té šatně. Když tam taťka stihl dojít, uviděl u šatny siluetu muže, která na něj mávala a usmívala se. Taťka myslel, že se mu jen něco zdá, tak to neřešil. Ráno to ale všechno řekl mamce a do detailu jí popsal, jak ten muž vypadal. Mamka vytáhla fotku z rodinného alba a ukázala ji taťkovi. Na té fotce byl muž, kterého taťka minulou noc viděl. Byl to právě ten mamky děda, který se všadně oběsil. Doufám, že se příběh líbil a zdravím do videa. Děda je přišel navštívit a zamávat jim. Zajímavé. No, máš dost dobrý příběh. Co si budem? Ještě mě napadlo, že jestli chcete, tak mi do komentářů napište, že byste chtěli moje paranormální příběhy, protože je jich nemám zrovna málo. Takže jestli byste chtěli někdy moje Otázka to bílý za ní je, co to je jako skříň, která nedrží a furt padá dozadu, nebo co to je? Pak mě to zajímá. Určitě napište do komentářů. Teďka najdu holčinu, která mi poslala její paranormální příběh. Mama. Takže jednou jsem byla sama doma. Bylo 5 hodin večer, máma musela na nožní a táta ten taky. Tak jsem si řekla, že se podívám na nějaký film. Tak jsem si pustila Avengers a k tomu jsem si vzala popcorn. Po filmu jsem si dělala večeři, bylo to v pohodě. Ale pak se stala ta hrozná věc. Došlo mi jídlo, bohužel. Tak jsem si sedla a chtěla koukat dál. Ale pak mi to... tady bylo, asi tam mělo být vyhodilo celou televizi. Já se lekla. A kam jí to vyhodilo? Z okna nebo? A to je takový podle mě hodně smyšlený, hodně spoustu těch příběhů, každý komentáře. Super, jinak děkuji a promiň za chyby. Vole, kolik tady má těch komentářů, hochu? 27. Okej. Moje paranormální příběhy. Ukaž to, bubák, v názvu. Jako já normálně usínám, když vidím černý postavy, jo. Kupě, v pohodě. Ahoj, takže vlastně jsou dnešní videa a dnešní video je moje paranormální příběhy.
Ještě než půjdeme na video, tak jsem strašně chtěla poděkovat za 102 followerů, jste úplně úžasný. A... Opravdu říká followerů, když to jsou odběratelé? No to je jedno, začátečníci. A... Můžeme jít na video. Doufám, že to není copyright hudba. Máme paranormální příběhy anebo věci, které si prostě nedokážu vysvětlit. Takže první co? Tak strašně moc těch příběhů se odehrál minulý rok v lázních. Když jsem byla po operaci, tak jsem jela do lázní a tam se mi toho přehodilo. A proč já po své operaci jsem nikde nebyl? V žádných lázních? Jak to taky do lázní, ty vole? První příběh se týká toho, čím to začalo. Se svojí spolubydlící v lázních jsme si prostě řekli, že jako budeme vyvolávat duchy, ale nedošlo na to, nedělali jsme ani... To je nápad, a vlastně ten den, co jsme na to zapomněli, jsme šli na mé spát, všechno bylo... To by operovali šlučník, no právě, já si chtěl taky ty vole lázně potom, jo? Jediné, co jsem dostal, tak byla dieta, jo? Kterou jsem stejně porušoval, jelikož mi to nic nedělalo, ale to je jedno. Já chci taky do lázní. Bylo v pohodě, ale ráno to začalo. A co? Ráno sestřičky probudili s tím, že jakože vstávat a tak jsme prostě doma vstali. Já jsem šla do koupelny a vlastně když jsem si všimla, že nad vypínačem, já vím, máte prostě takový vypínač, tak vlastně nad ním byly takhle vyrytý do zdi drápy. Což to normální. Pro nás prostě nebylo. Jo, prostě ten vypínač jsme si zapínali, že jo, na večer a prostě jsme si tam žádných takovýchhle drapů nevšimli. Já jsem si toho všimla, když jsem kolem toho prošla. Takže... Stačně, že to, jak se hejbe tady ta část, nevím čeho, asi skříně. Strašně mi to štve. Že prostě jako nám to nepřišlo v pohodě, jak to, že tam máme vyrytý drápy, který prostě ani jedna z nás vidět nemohla, protože to fakt jako bylo vyrytý hodně. No, takže to jsme tak nějak jako neřešili a pak se toho začalo dělat mnohem víc. Co jsme si nemohli hlavně vysvětlit, bylo, když prostě nám vyměnili ručníky, jo, my jsme jim dali ty stáži, vzali jsme si nový, dali jsme do koupelny a šli jsme na snídani. Jo, počkej, ona byla vlastně v lázních, ne, pro moc nedobrý. Tím pádem, když se jde na snídani, tak na tom patře není nikdo, jo, a... Vlastně klíčky od pokoje máte jen vy a vaše spolubydlící a sestřičky a uklízečky. Nikdo jiný klíče od vašeho pokoje nemá a návštěvy jsou zakázané. A pak, když jsme se s mojí spolubydlící vraceli zpátky, tak jsme odemkli pokoj a dveře do koupelny byly otevřené a ručníky byly rozházené po celém našem pokoji. Pupák tam přádí. Nedokážem vysvětlit, prostě pochybujem, že by nám uklízečky, který v ten den ani nechodili, něco takového udělali na to, že sestřičky, ještě když vlastně nikdo nebyl na patře. To byl taky minulý rok, tak jsem šla v zimě prostě na zastávku, protože jsem ještě jezdila autobusem. No a ono prostě v zimě je strašná tma, že už i na podzim je ráno prostě tma takhle brzo a já jsem prostě... Ani ne, ráno je světlo. ...všice to vycházela z baráku, takže tma jak v pytli. No a šla jsem a máme tam takové to místo na popelnice, kde jsou prostě 3 kontejnery. No a já jsem byla kousek od nich, jo, prostě na silnici a najednou něco černého běželo a Zase něco černého, ty vole. A proč stále na silnici, co tam nemají chodník, nebo co? Ale tohle je stream plný černých lidí, tohleto. Běhlo do těch popelnic a ty popelnice se rozjely, což nechápu, nevím, co to bylo. A abych se to obrátila, a běžela jako domů, tak jsem prošla kolem toho prostě jako rychlejší chůzí, což nechápu, protože teďka... Co furt má s těma četnýma postavama, holku, to já nevím, se jí musí zeptat, napíši na Instagram, nebo tady do komentářů, co s nima má. Bych se otočila a běžela domů. Takže to by bylo pro dnešní video všechno, doufám, že... Samá černá postava tady. Máme ještě dva trapasy a už to asi ukončíme tím. Ahoj, dnešního videa po delší době. A vlastně... Ale jestli v těch trapasech bude zase nějaká černá postava, tak ti čekněte, koupím Coca-Colu. Instagram, ať mi píšete. Tak, OK.
No to je úplně normální Takže kotko. jsem na Instagram, ať si vyberete mezi paranormálníma příběhama 2 a mezi vašima trapasama. Vybral jste si vaše trapasy, takže jdeme na videjko. Takže jdeme na vaše trapasy, nevím, jak je to nevím, jestli jsou to brutální trapasy, nebo takový to, co se dá ještě celkem zvládnout. Takže jednou mě jedna holka naštvala a neměl jsem jí rád, zrovna v ten den jsem pekl dort ve škole. A ona mě začala otravovat, tak jsem jí řekl, že je hezčí než ten dort, no, ale myslel jsem to naopak. Jdeme na další trapas. Tak tu píšu ten trapas. My jsme se s kámošem jeli někam projet na kole, protože jsme se nudili. No, tak jsme jeli někam pryč. A tam byla úplně obří skupina lidí, které jsme znali a neměli jsme je moc rádi. Tak jsme je jeli dál a řekli jsme jim, že jdeme na hřib. A jeli jsme dál. A to vedlo nás do lesa. Že jdeme na hřib. A jeli jsme dál. Jo, a to vedlo někam daleko do lesa. Tak jsme jeli zpátky a ty lidi tam furt byli. Já jsem se cítil jako úplný idiot. No, jakože nic moc trapas, ale pak jsem z toho měl úplně trauma. Jaj. Proč máš jako trauma z toho, že jdeš na chýbky? To nechápu, tyhle. To máš jako trauma z toho, že ti ten, že jsi jich našel málo, nebo jako, že ti utekli? Při výchově ke zdraví jsem si chillovala a točila TikTok, no a teď debilní Teams mi z nějakého důvodu zapli mikrofon a učitel jenom, kdo si to tam vyhrává. No a po hodině zaspamenuje chat, zpráva máma, až zapli mikrofon. Ježíš, jako ty online hodně. Teamsy jsou nebezpečný, bacha na to. No, bacha na to, mě to furt vyhazuje z toho a je to na hovno. To je prostě, to jsou prostě svině. My máme taky Teamsy a to je prostě úplně něco strašného. Zrovna jsem si povídala s Krašem a seděli jsme na takovým dřevěným zábradlí. Měla jsem černý džíny a už nevím jak přesně, ale nějak jsem se otočila a nějací malí děti se mi začaly smát a nahlas říkat, že jsem si sedla na ptačí hovno. Bylo to nejvíc cringe a chtěla jsem umřít. Mně se jednou vysedal pták na ruku při letu, kamo. Já jsem šel po zahradě a říčil jsem měl hovno na ruce. To je podle mě ještě horší, než umít na kalhotech. Tady píšu teda můj trapas. Ve škole jsem šel k tabuli, abych vypočítal příklad. Ale já jsem to neuměl. A řekl jsem úplnou blbost a celá třída se mě začala smát. A k tomu mě dala učitelka pětku a hned jsem se styděl. Pozdravuj do videa. Jako tohle je prostě hrozný. Proč se prostě někdo směje někomu, kdo chodí k tabuli? Já jsem třeba úplně dement a prostě jako úplně nesnažím chození k tabuli. Jo, prostě, i když je to nějak... Já chodím k tabuli i rád, jen když si jdu... Ne. Jen když vím ten příklad, jo, to je jediný, když tam chci jít, anebo když, jo, ještě když mi pančelka vrací peníze, to tam taky chodím rád, pro penízky. Lehká věc, tak prostě ne všem to jde, tak se jim prostě nesmějte. Takže tohle by bylo pro tohle video všechno, bylo jich teda trochu míň, protože... Ale 8 minutový teďka videa stačí, jo, aby se mohl zpeněžnit, takže pohoda. Pro tvojí tvorbu úplně ideální. Potišec to nejde mluvit. Rodiče spíjí, bo co? Asi. Ne, ale v editu se mi to omylem stlumilo. Jasně, všichni známe ono samo v editu, přesně tak. Ale ono je ve všech lidích taková potichá. No. Podeď si mikrofon jak já. Movie Maker, přesně ten. Přes ten jsem taky dělal moje první videa na YouTube. Jako tvorba celkem v pohodě, jo. Stačí akorát, bych jí poradil, ať si pořídí nějaký stativ a nemá to z podhledu, ale plus minus v úrovních očí nebo trochu vejš, jo. Jelikož přeci jen my trochu tlustší lidé, tam máme vidět bradu druhou, někdy třetí. Někdo je čtvrtou, jo. A to osvětlení a zvuk bych chtěl trochu zlepšit, nějak je to v pohodě, podle mě. A já si myslím, že by to pro tento kratší stream asi stačilo. Jo. Doufám, že se vám líbil. Můžete mě sledovat na Instagramu. Jméno Samusa Nebusa. Jo. A to je všechno. Uvidíme se v pátek. Nevím v kolik. Dám vám vědět na Instagramu. Čau.